se ujme slova pan doktor Martin Mádl. Myslím si, že ho nemusím příliš představovat. Abych učinil jaksi povinnosti zadost, tak řeknu, že je vědeckým pracovníkem oddělení umění raného novověku Ústavu dějin umění Akademie věd. Absolvoval nebo studoval dějiny umění na Filozofické fakultě Univerzity Karlovy. Absolvoval v roce 1992 diplomovou práci na téma kresby Jana Václava Špicera. Po absolutoriu pracoval poměrně delší dobu ve sbírce skla a keramiky Národního muzea v Praze. Z té práce v muzeu vytěžil téma pro svoji doktorskou práci, která byla věnována baroknímu sklu a sbírce v oddělení starších dějin Národního muzea. Od roku 2003 pracuje jako vědecký pracovník Ústavu Akademie věd, Ústavu dějin umění Akademie věd a specializuje se především na dokumentaci a interpretaci barokních nástěnných maleb v českých zemích. Z toho vyplynuly, bych řekl, obrovská kompendia věnovaná dílu Tenkaly a také nástěnným malbám v benediktinských klášterech. V současné době se podílí na řešení grantu barokní nástěná malba mezi teorií a praxí. Myslím si, že se těšíme na ten výstup. A to, co bych ještě chtěl jaksi zdůraznit, že je jedním z hlavních iniciátorů a také bych řekl obětavých pracovníků webového projektu Quirin Lexikon, kde jsou jaksi publikovány hesla věnovaná barokním malířům, kteří působili v 17. a 18. století na území českých zemí. Jeho přednáška je na téma nástěnné malířství v Brandlově době. Já moc děkuji za uvedení a kolegyni Štekerové děkuji za pozvání na tuto konferenci. Dáme se do toho, nemějte trému. Petr Brandl žije v obecném povědomí jako eminentní malíř závěsných a oltářních obrazů, provedených technikou oleje na plátně. Tato technika, jak na to ve svých textech upozornili Jaromír Neumann a nově také Andrea Štekerová, se Brandlovi stala médiem pro rozvinutí několika různých stylových poloh. Cituji, od uhlazeného splývavého rukopisu po dynamické údery štětce nanášející bohatou barevnou vrstvu, kterou v některých malbách posleze zpracoval pomocí násady štětce, prstů či nehtů. Nástěnné malby tvoří v Brandlově díle výjimku. Známe pouze dvě Brandlovy nástropní malby, které jsou provedené technikou oleje na suché impregnované omítce. První z nich je nástropní malba se svatou Máří Magdalenou, kladená do doby kolem roku 1693, která původně zdobila strop v nevelké klášterní budově na skalce u Mníšku pod Brdy. Klášteřík byl zbudován původně pro benediktýny majitelem mníšeckého panství servácem Ignácem Englem z Engelflusu, ale osazen byl až se spožděním, a to františkány. Kvůli špatnému stavu stavby byla malba v roce 1953 sňata a přenesena do mníšeckého kostela svatého Václava. Malba se dochovala v dobrém stavu a v těchto dnech se jí můžeme obdivovat na výstavě ve Valštejnské jízdárně. Jde o dílo Brandlem signované. Druhá Brandlova nástropní malba se dochovala, byť značně poškozená a restaurátorsky retušovaná, na klenbě přízemní místnosti západočeského zámku Chyše. Malba vznikla zřejmě mezi léty 1698 až 1700, a to během úprav, které dal provést Karel Jiří Michna z Vacínova společně se svou ženou Anou Ludmilou, rozenou Kolovratovou Krakovskou. Později zamalovaná malba byla odkryta při sekání elektrického vedení v roce 1938 a potom vícekrát restaurována. Také na chyšské malbě nalezneme Brandlovu signaturu.
Již Vladimír Novotný odhalenou malbu určil jako starozákonní námět, na němž je králi Davidovi přinášena hlava Saulova syna. Takové určení najdeme i ve starších Neumannových textech. Později však Jaromír Neumann od tohoto určení upustil a motiv určil jako Cézara, kterému přinášejí hlavu Pompejovu, a to s odvoláním na obraz uvedeného obvyklejšího námětu ve sbírce kláštera Saint Florian. Zde bychom se ale rádi vrátili k původnímu určení námětu. Ústřední postava se zlatou korunou má charakteristické rysy krále Davida a také postava orientálce s turbanem ukazuje spíše na starozákonní nežli na antický motiv. Ještě spolehlivějším vodítkem je ilustrace provedená asi v letech 1781 až 1782 pro anglickou ilustrovanou Bibli. Vyobrazení se vztahuje ke druhé knize Samuelově a představuje vrahy Banaha a Rachaba, kteří ukazují zděšenému králi Davidovu hlavu, zděšenému králi Davidovi hlavu Saulova syna Išbošeta. Je známo několik starších vyobrazení uvedeného námětu, ale žádné není Brandlově malbě tak blízké jako právě tato anglická ilustrace. Všimněme si tu například Davidova gesta klečící na půl obnažené postavy vraha s uťatou hlavou či zbrojnoše v přilbě s halapartnou. Rytina je o téměř 100 let mladší a samozřejmě nemohla sloužit jako Brandlově malbě. Můžeme nicméně předpokládat, že za malbou i rytinou stojí tentýž vzor, který se snad ještě podaří identifikovat. Pochopitelně nás zajímá, jaké postavení obě Brandlovy nástropní olejomalby zaujímají v českém i středoevropském nástěnném malířství přelomu 17. a 18. století. V první řadě můžeme konstatovat, že námětově jde o konvenční vyobrazení, která odpovídají dobovým náboženským představám i neostoickému pojetí etiky. Starozákonní téma ze zámku je sice méně obvyklé a může nás překvapit svou krutostí, nicméně podobně kruté exotické výjevy najdeme například ve štýrském zámku Eggenberg, v jídelně zámku Zákupy i na dalších místech. Na obou malbách Brandl použil perspektivní schéma šikmého podhledu s nízko položeným horizontem, které Němci označují jako Die Schrägsicht. Toto schéma představuje polohu na půli cesty mezi rozvrhem zvaným quadroreportato, který vyzdvihuje proporční krásy kompozice bez znetvoření lidských těl drastickými zkratkami a umožňuje zasadit postavy do krajinného či architektonického kontextu a dramaticky efektním vyobrazením di sotto in su, tedy ze spoda nahoru, při kterém se obraz stává iluzivním průhledem z hůru na nebe skrze reálnou a fiktivní architekturu. Brandlem zvolené schéma bylo příjemnější pro diváka, který mohl stát při okraji místnosti a při pohledu na malby nemusel příliš zaklánět hlavu. Uvedený šikmý pohled je téměř všudy přítomný v díle Václava Vavřince Rainera. Již v Brandlově době jej běžně uváděl Jan Jakub Steffens ze Steinfelsu. Autoři nástěnných maleb se ovšem mohli seznámit se schématem šikmého podhledu také díky předlohovým grafikám. Mezi malíři kolem roku 1700 kolovaly například předlohy drážďanského umělce Samuela Bočilda, které jsou komponovány jako vzory pro nástěnné malby, nebo pro nástropní malby. Bočildovy předlohy byly známy také v Brandlově okruhu. Evidentně s nimi pracoval Brandlův žák Jan Ignác Pešina z Čechorodu, jak ukazuje jím signovaná malba v poutním areálu na Bílé hoře. Věnujme však pozornost samotné olejové technice Brandlových nástropních maleb a jeho malířskému přednesu. Do nich se totiž Brandlův osobní umělecký přínos promítá nejvýraznějším způsobem. Setkáváme se s tím, že o nástěnných malbách uvedené doby se píše či mluví souhrně jako o freskách. V populárních, ale také v některých odborných pracích se freska někdy stává synonymem barokní nástěnné malby. Fresková technika, tedy technika malby, při níž umělec pracoval pigmenty rozmíchanými s vodou na intonaku, tedy na dosud vlhké štukové vrstvě, čerstvě nanesené na omítnutou stěnu, strop či klembu, byla ve
středoevropské oblasti od konce 17. století rozšířená a pro umění raného novověku se stala skutečně signifikantní. Nejde však o jedinou tehdy používanou techniku nástěnné malby. Umělci, kteří stáli před úkolem provést nástěnou či nástropní malbu, měli na výběr tři základní techniky, a sice fresku, temperu čili seko a olej. Armenini například definuje, že se barvy běžně mísí se třemi tekutinami, a sice s vodou, lepidlem nebo olejem. To první se nazývá práce ve fresce, to druhé seko a třetí v oleji. Giorgio Vasari vyzdvihoval freskovou techniku, jejíž kvality a výhody popsal následujícími slovy. Ze všech druhů umění praktikovaných umělci je malba na stěnách nejskvělejší a nejmistrnější, tedy fresková malba, protože je při ní během jediného dne provedeno tolik, co při jiných metodách může být dokončeno až během několika dní. Je to ta nejmužnější, nejistější a nejtrvalejší ze všech technik. Dodnes patrný otisk uměleckých gest a svěží barvy uchované ve freskách po několik staletí dokazují pravdivost Vasariho tvrzení. Alberti nicméně přiškl velkou trvanlivost také nástěnným olejomalbám. Cituji, nově objevené barvy na lněném oleji můžeš pokládat kdekoliv. Jsou proti všem škodlivým účinkům vzduchu i podnebí věčné, pouze stěna, na které se mají pokládat, má být suchá a co nejméně vystavena vlhku. Přes obdiv k fresce, jakožto projevu umělecké zdatnosti a zároveň i při všem respektu k trvanlivosti materiální struktury freskových děl malba zůstávala malba olejovými barvami měřítkem uměleckých hodnot a bohatství výrazových prostředků. Olejomalby bývaly poměřovány i fresky. Vytušíme to ze zmínky Giovanniho Pietra Belloriho o domě v Centu, který prý slavný Guercino v roce 1615 vyzdobil takovým způsobem, že vypadá jako vymalovaný olejem a mnozí malíři si přáli sami o tom přesvědčit a malby si pečlivě prohlédnout. Specifické vlastnosti olejomalby později popsal Filippo Baldinucci ve slovníku toskánského umění, kterého citoval už včera kolega Tadeáš Kadlec. Malování olejem více vyzdvihuje barvy, jeho kolorit je jemnější a měkčí a tyto tvary se při zpracování spojují, míchají a mísí navzájem snadněji, z čehož pochází zmíněná měkkost. Ze všech maleb dává olej největší půvab, větší sílu reliéfu než malování ve fresku nebo v tempeře. Johann Melchior Krecker, autor umělecké příručky vydané roku 1736 v Jeně, dokonce malíře olejových obrazů varoval, že se zkazí, když budou malovat příliš fresek či akvarelů, neboť budou zlákáni křiklavou natírací vodovkovou manírou. Rozdíl mezi nástropní olejomalbou a freskou nás upoutá na první pohled při srovnání podobného námětu. V daném případě motivu dětské hlavy na malbách Václava Michala Halbaxe a Václava Vavřince Rainera. V českém umění mezi Quattrocentem a Settecentem představovala malba olejem na suchou omítanou a impregnovanou stěnu plnohodnotnou, byť méně frekventovanou technologickou alternativu. Olejem provedená Leonardova poslední večeře na stěně refektáře milánského kláštera nebo Caravaggiovi antičtí bohové na klembě malé prostory ve Ville del Monte, později tedy Casino Ludovisi, patří k ikonickým dílům nástěného malířství raného novověku. Zatím poněkud méně jasno máme v tom, jak se šířila technika nástěnných olejomaleb ve středoevropském a českém prostředí. Po polovině 17. století bylo touto technikou namalováno několik maleb v apartmánech štýrského zámku Eggenberg. Umělecká hodnota těchto maleb není vysoká a kvalitami, jako je jemnější mísení barev a měkčí kolorit, které na technice olejomalby obdivoval Baldinucci, tyto malby právě nevynikají.
Zdá se, že volba olejové techniky pro nástěnné malby v některých případech nesouvisela ani tak s vyspělými estetickými požadavky, jako spíše s chronickým nedostatkem schopných freskařů, kterých ve střední Evropě působilo až do posledních dekád 17. století skutku málo. V některých případech byly nástropní malby svěřovány umělcům, kteří byli školeni v tvorbě závěsných a oltářních obrazů provedených technikou oleje na plátně, ovšem bez znalosti perspektivní projekce na větších horizontálních plochách. Řada výtvorů nástěnných olejomaleb ze 17. století ve středoevropském prostoru proto působí značně rozpačitě. Vyšších malířských ambicí dosahují malby provedené olejovou temperou na klembě na stěnách hlavního sálu štemberské vily Troja, které jsou brandlovým malbám takřka současné. Jsou to tedy malby Abrahama Chodejna. Teprve Petr Brandl dokázal naplno využít potenciál techniky nástěnné olejomalby a bohaté škály výrazových prostředků, které toto médium nabízí. V Brandlových nástropních malbách, podobně jako v jeho obrazech, se setkáváme s jemností, měkkostí a půvabem, o kterých píše Baldinucci. Právě tak můžeme u Brandlových maleb mluvit o síle reliéfu. Detaily Brandlových maleb dobře ukazují, jaké výhody olejová technika přináší při mísení barevných tónů s využitím široké škály pigmentů, které fresková technika naopak neumožňuje. Efektně se v obou nástropních malbách uplatňuje šerosvitné pojetí, která zdůrazňuje reliefní plasticitu. Podobného výrazu ve fresce ještě malbou na světlém pozadí nelze dosáhnout. V detailech těchto naraných brandlových prací se přitom setkáváme i s některými umělcovými typickými efekty, o kterých na základě dobových zdrojů v souvislosti s brandlovými závěsnými obrazy nedávno psala Andrea Štekerová. Mám zde na mysli Brandlův raw styl, podchycený již Karlem Manderem, tedy ten raw styl je zmíněný už Karlem Manderem, jen spočívá v širších tazích štětce a zejména hutnějších nánosech, které se širší měrou uplatňují v pozdních brandlových obrazech. Na výřezu malby ze skalky si pak můžeme povšimnout účinného a úspěšného experimentování s chladnými barevnými tóny v inkarnátech, které známe například z díla Brandlova současníka Lišky. Zatímco Liška vkládal do inkarnátu zelené tóny ve tváři Brandlovy svaté Máří Magdaleny, na čele, kolem nosu i kolem brady a na krku rozpoznáme tóny modravé. Na malbě v chyši se setkáme také s nevelkým, přesto však pravurně zvládnutým a proto výrazným detailem rytým násadou štětce, tedy s prvkem, který známe například z Brandlova proslulého portrétu Muže v bílé paruce. V chýši rytina v malbě posloužila k efektnímu provedení ornamentu na tkanině. Ten motiv je úplně malý, ale je velmi výrazný. Technikou nástěnné olejomalby častěji pracoval Brandlův blízký přítel a spolupracovník Michael Václav Halbax. Vztah oboustranný vliv Halbaxe a Brandla byl vícekrát diskutován. Halbax byl sečtělým umělcem, v jehož pozůstalosti se podle všeho dochoval i Pocův traktát o perspektivě. Dobrou znalost perspektivní projekce sám Halbax ve svých monumentálních kompozicích častěji využil. Vynikal také v komponování složitějších alegorických námětů. Celkově však Halbaxovy kompozice na nástropních a nástěnných malbách působí poněkud tvrdším, sevřenějším dojmem. V některých polohách mají blíže ke klasicistnímu pojetí Abrahama Chodejna. Výjimečně kvalitní jsou obě Halbaxovy malby s motivy antických heroin v apartmánu ve druhém patře Štemberského paláce na Hradčanech. Na detailech je zřejmé, že Halbaxovi, podobně jako Brandlovi, šlo o vystížení živého inkarnátu. Autor malby ve Štemberském paláci přitom zřejmě pracoval s červenou podkresbou, na kterou vrstvil světlejší lazurní vrstvy a místy také pastózní nánosy. Nabízí se otázka, zda je pozoruhodná kvalita těchto štemberských maleb výsledkem Halbaxova snažení, Brandlova vlivu či dokonce případného Brandlova zásahu. Zůstáváme tu však na poli spekulací.
K okruhu brandlových druhů náležel i malíř Václav Jindřich Nosek, mezi přáteli nazývaný Malý Vašek, der kleine Wenzel. S brandlem se seznámil nejspíše během školení u Christiana Schrödera, později ovšem spolupracoval s Halbaxem na nástěnných malbách v Zákupech a v Jihlavě. Žil v Praze, později se odstěhoval do Jihlavy. Noskův podíl na nástěnných malbách prováděných s Halbaxem nelze jednoznačně stanovit. Dovedeme si však představit, že tento malíř stál za provedením některých hrubších figur, jako je sedlák a satyr na jednom z výjevů v Zákupech. Jisté afinity na brandlovy malby najdeme na malířské výzdobě stropu hlavního sálu loveckého zámku Veltrusy. Malby s motivy denních dob a sloveckými atributy byly dříve kladeny až do druhé poloviny 18. století. Nedávné restaurování a částečný odkryv maleb však ukázaly, že se nejspíš jedná o malby z rané fáze, z doby kolem roku 1709, kdy byl zámek dostavěn. Hlavní motivy vycházejí z grafiky jmenovaného německého malíře Bočilda. Malby jsou zjevně provedeny olejovou technikou a pracují s dramatickým šerosvitem a s výraznými gesty figur. Objevují se tu také lovecká zátiší, poutavě namalovaná hustými barvami širšími tahy štětce. Zpracování robustních figur je ovšem značně hrubé. Autora maleb bohužel neznáme, měli bychom však zvážit malíře Brandlova okruhu, dost možná právě Václava Jindřicha Noska. A dostávám se k závěru. Brandlovy nástěnné malby, byť se dochovaly jen dvě, patří k nejvýraznějším uměleckým počinům českého baroka kolem roku 1700 a k nejkvalitnějším příkladům nástrojních maleb provedených na našem území technikou oleje na omítce. Připomeňme, že Brandlovi současníci jako Jan Jakub Stefan ze Steinfelsu a Jan Christoph Liška i Brandlův vyučenec a Steinfelsův pozdější spolupracovník Jan Ignác Pešina z Čechorodu, kteří všichni se rovněž věnovali nástropním a nástěnným malbám, pracovali v technice fresky. Steinfels i Pešina přitom dotvářeli freskové rámce pro Brandlovy olejomalby. Brandlovi ovšem byla nejbližší technika oleje, ve které se vyučil. Můžeme spekulovat o tom, že mu freska a v důsledku i nástěnná a nástropní malba obecně nevyhovovala i z některých obecnějších příčin. Freskař musel brzy ráno vstávat a podílet se na přípravě intonaka. Musel pracovat velmi rychle a dokončit jeden díl během jediného dne. Práce malíře na lešení pak byla fyzicky namáhavá a méně komfortní než práce v ateliéru. Věřím však, že to byly především zmíněné výrazové možnosti zvoleného média, které Brandlovi vyhovovaly, umožňovaly mu dosáhnout efektů srovnatelných s efektem na nástěnných, na závěsných obrazech a staly se volbou olejového média v případě jeho nástropních realizací. Po Brandlovi pracovalo technikou nástěnné olejomalby ještě několik dalších umělců činných v Čechách. Mezi nimi lze uvést například Františka Antonína Millera či Felixe Antona Schefflera, kteří oba pracovali ve fresce i v oleji. Brandlův příklad však v domácím prostředí zůstal nepřekonán. Děkuji vám za pozornost. Tady nalevo, co drží ten andílek, co mně teda připadá jakoby v té kružnici. Tady v těchto místech. Ano. To je prosím co? Je to skica iluzivní kupole. Dřív to bylo interpretováno jako trojdimenzionální model, ale je to prostě na oválném plátně, jsou tam vidět, prostě je to na oválném blindrámu, natažené plátno, jsou tam i hřebíčky a je to iluzivní kupole. Je to, jestli teda koukáme na to samé, myslí tam vlevo úplně, je to malíř, vlastně ten andílek nese to plátno, na kterém malíř, to je auto, a zřejmě autoportrét Halbaxův, a on tam maluje model té kupole, kterou pak namaloval vlastně jako tam, tak jako obraz v obraze tedy. Aha. A je to ta kupole samozřejmě inspirovaná tím traktátem Andreji Poca, kde je popsáno, jak se má ta kupole konstruovat. Ještě vás poprosím o následující slide.
Ano. Já bych si chtěl prohlédnout. Ta, děkuju. Jestli můžu jenom upřesnit, možná to není vidět, ale pod tím slovem geometria je vlastně vyobrazení, jak se zpracuje s Jákobovou holí. Jákob stál, je tam vlastně nalevo stojí člověk, který má tu Jákobovu hůl a měří věž. Byl to tak jako, pro ostatní tedy pan doktor to ví, ale je to geodetický nástroj, který vlastně možná stál i trošku za pochopením perspektivy. Používal se při zeměměřičství i v astronomii. Je to vlastně nejjednodušší a velmi jako starobylý nástroj, známý asi už i v Egyptě starém. Jestli můžu jenom, když jste tam měl ten citát z Vasariho, tak jsem si vzpomněl na Sebastiana del Piombo. Vasari ho uvádí jako vynálezce jako postupu, kdy vlastně na tu omítku nanáší tenkou vrstvu vosku a teprve na ní maluje olejovou barvou, nástěnou malbu. Jestli jste to někde ještě třeba jako objevuje, nebo jestli to bylo takový kuriozum, které fakt dělal jenom ten Sebastián. O těch enkaustikách nebo o voskových malbách mluví taky Alberti v knihách o architektuře. Vasari má samozřejmě pak ještě jako partie o tom, jak se má jak si připravovat stěna pro olejomalbu. Vasari sice vyzdvihuje freskovou malbu, ale zároveň má i pojednání, jak se vlastně maluje olejem na stěně. Já jsem tam dost vyškrtával, dostal do těch 20 minut, takže třeba zvažoval jsem, jestli tam mám dát citát z toho Vasariho olejomalby, ale je to známé, ten text, ale o těch voskových malbách těma jsem se až tak jako detailně nezabýval, protože to není v českém prostředí úplně běžné, byť původem vlastně malíř z Čech Anton Rafael Mengs zvládal tu enkaustickou techniku a použil ji, když chtěl napálit Winkelmana a namalovali mu to, znáte určitě ten příběh, jak Winkelmann nemohl najít žádnou antickou malbu, tak mu Anton Rafael Mengs s bratrem Casanovi mu udělali takovej podvrh, mu namalovali Ganyméda, který se Winkelmannovi hrozně líbil a publikoval to jako antickou malbu ve svém pojednání o antickém umění a pak mu to jeho kamarádi teprve prozradili a prý to kamarádství potom rychle skončilo. Pane doktore, já bych se zeptal samozřejmě Mlažanské chyše, tak logicky vím, že jste před pár měsíci byli se studenty několik dní zkoumat tu malbu v chyši. A mě tam zaujali, nebo chtěl bych se zeptat na dvě věci, ta zvláštní Brandlova signatura, která není úplně jako v tou formou obvyklá. A potom měl jste tady několikrát toho pejska, tak jestli jako byla nějaká teorie, proč tam ten pejsek vlastně je, jestli třeba nesouvisí symbolicky s tou Anou Ludmilou Michnovou Rozenou Kolovratovou. S pejskem je to možné, jako třeba na zámku Troja máme nástěnné malby, kde jsou, teda jako z pozdější doby z 18. století, kde jsou i jména těch psů, můj oblíbený pes je tam Hadry Fox. Často, ale ty psy se objevují docela často. Třeba ten Kleine Wenzel, ten Jan Václav Nosek má v Doksanech, je cyklus jeho obrazů a má tam signaturu. Jako často byly, jako ty psy měly jako obojek, kde byly monogram toho malíře. Ten pes je takový jako asi jako ten malíř se, myslím, kladl do role takového jako služebníka, věrného přítele toho objednavatele. V případě toho to jako je možné, že to je oblíbený psík paní hraběnky, ale těžko se to nějak jako dokazuje. On je tam navíc dost takový jako zlostný ten pes, tak netroufám si to spolehlivě zodpovědět. A co se týče té signatury, ona je trošku jako netypická, ale vypadá původně, i když možná byla trošku jako v minulosti přiživená při nějakém restaurování, ale ještě to máme tady kolegyni restaurátorku Danielu Jakubu, která tam s náma byla jako se dívat na lešení a
ale myslím si, že se došlo tam k tomu, že ta signatura původní, byť nějaká jako obtažená, je, ale ještě definitivní výsledek bych asi nechal ještě na dokončení toho průzkumu.